Dobrý večer na druhém galakoncertě skupiny Vysací zámek. Jak jistě víte, první galakoncert se odehrál před 4 lety na Žofíně a byl komponován jako pestrá koláž hudby, písní, textů a keců. Nejinak tomu bude i tentokrát. Opět nás bude provázet pětijediný hrdina Hárošťá Pápy. Pro ty, kteří nebyli na minulém koncertě, snad jen tolik, že obsah minulé části není důležitý. Teď se ocitáme v momentě, kdy Hárošťá Pápy zklamá celým světem, tím labirintem. Sedí doma a zdá se mu, že tak trochu utrácí celý svůj život i všechno ostatní utrácení. We'll be right back.
Kdo sedí nečinně doma, nic nedělá, musí si pro sebe vymýšlet nějaký alibi. Stačí, člověk dobře ví, že si lže sám před sebou, tak hledá v té nejčernější literatuře útěk. Ale já určitě páfy doma moc knih nemá, jmenovitě pouze šibeniční písně od Christiana Morgensterna. Tak si aspoň čte básničku Krkavec hral, umár, umár. Dar, umar, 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 umar
že důležitý přelom Hárusča a Pápyho životě je dovolená, kde vyjede za hranice všech dnů a hlavně se potom koukne na starý fotky a diáčky, který mu připomenou, že to jde taky jinak. Reggae. Polizujou stěnu, odrážej do očí barevnou ozpěnu. Dokazujou nám, co je možný, vyzvednem svý sny ze záložny. Kudy vede naše cesta? A kde jsme se ztratili? Kudy vede naše cesta? Krásnej byl jen jeden den cesta. Na, na. Fotky barevný a jasný dokazujou, že jsme byli šťastní. Na, na. Že byl život plnej elegance a že je tu ještě nějaká šance. Na, na. Kudy vede naše cesta? A kde jsme se ztratili? Kudy vede naše cesta? Krásnej byl jen jeden den cesta. Na, na. Koukáme, když to prošlo jednou, zkusíme ještě hlavu zvednout. Řekneme si, život je jen houšť, otevřem oči a zmáčknem spoušť. Kudy vede naše cesta? A kde jste se ztratili? Kudy vede naše cesta? Krásnej byl jen jeden den cesta, kudy vede naše cesta. A kde jsme se ztratili, kudy vede naše cesta. Krásnej byl jen jeden den cesta. Že po dojmy cestování Hárusča a Pápy zjišťuje, že takhle už dál žít nelze. A když už je u toho od fotoalbumu, tak probírá starý, známý věci. Připadá si tak trochu podvedený, jako třeba kameloti, který někde stojí a vykřikujou hesla, který nenapsali. Podvedený kameloti. Podvedení kameloti, podvedení kameloti, podvedení kameloti, podvedení kameloti.
byla to oblast. Podvedený kamelodi, podvedený kamelodi, podvedený kamelodi. Musíme říct, že nejenom subjektivní, ale i objektivní příčiny dovedly Hároša Papiho do nezávihodního hodného stavu. Objektivní příčinou byla třeba základní vojenská služba, uniformy. Dvěma tábory nebyly tehdy uniformy, ani žádný prapory. Vojevůců bylo jedno, co měl voják na sobě. Žádný velký parádění nevedlo se v té době. Kdy si dali zkůzku hned po práci, pátek, jak se řady promíchaly, tak vypukl zmatek. V tom kublu se nevědělo, kdo má mlátit, koho těžko bylo rozlišovat, jak jich bylo mnoho. Je hurá, kdy mluvilo se všude stejnou řečí, za chvíli už nehrozilo žádný nebezpečí. Jenom ba dva velitelé, ti se dobře znali, šaklema se navzájem smrti potřekali. Jenom tři náhrobky čtí nad bitevním polem, ještě ráno umřel trubač, otroval alkoholem. A tak jenom tři náhrobky čtí nad bitevním polem, ještě ráno umřel trubač, otroval alkoholem. We'll be right back.
No a Vida, když se Haruš Čápápy vrátí z vojny domů, chce si oblít svý oblíbený hadry, pustit si svý oblíbený kazety, tak najednou zjistí, že má vykradený kvartír. Zloději. Koupali se zloději do našeho bytu. Vykradli nás! Vykradli nás! A co nás tě hledali při nejvýšším světu? Vykradli nás! Vykradli nás! Když jim najít nemohli, tak zapálili svíce. Vykradli nás! Vykradli nás! Aby toho viděli sekretáři více. Vykradli nás! Vykradli nás! Nepomohla nakonec největší žárovka. Celebrita nebyla ani jedna stovka, stovka! Musel jsem se ráno spát jejich marný píly. Vykradli nás, vykradli nás! Já tak špejním po vidě přece každou chvíli. Vykradli nás, vykradli nás! Nepomohla nakonec největší žárovka. Zalepnika nebyla ani jedna stopka. Stopka! No, tak taky zjišťuje, že čekal také konečně ten svobodný život a zatím ho úplně pohltil denní režim, který drtí každýho z nás. Každýškej den je to stepen krká, my ví, prožíváme pořád stejnou deziluzi. Černou krizi, pořádek je chaos a svět stojí v krizi. A ty máš svůj denní režim, a režim má tebe denně. A ty máš svůj denní režim, a režim má tebe denně. Je věčnost, vypneš mozek a jasně vidíš skutečnost. Stereotyp je obranou, zakaz mi, je věčnost, vypneš mozek a jasně vidíš skutečnost. Že máš tvůj denní režim a režim má tebe denně. Že máš tvůj denní režim a režim má tebe denně. Tebe denně. Zkusíme teď dánou na lepší políčko. Na šachovnici je bílý kuž jen maličko. Zkusíme teď dánou na lepší políčko. Stana světa, nová šance. A co si jdou pro superance. Stana světa, nová šance. A co si jdou pro superance. Pro superance. Takže Haruš Čápápy poznává konečně ten největší problém, s kterým se musí vyrovnat. Ten problém zní, kdo vůbec je zlý a kdo je dobrý. Problém.
populace prosící o pomoc. Láska, láska a čistá nenávist. Kniha, kniha a nepopsanej bílej list. Kdo je zlý a kdo je dobrý, kdo je zlý a kdo je dobrý problém. Věčnej problém. Problém. Věčnej problém. Nitky, nitky a tlustý konopný provazy. Kdo je zlý a kdo je dobrý, kdo je zlý a kdo je dobrý. Problém, věčný problém. Problém, věčný problém. Takže Haruša Pápi se stěhuje zpátky do města a začíná tam, kde skončil hymnou Šibeničních bratří. Hruzo, hruzo, hruzo.
mu zasyná, slyšíš, jak tří pro konce stýná, krkavec křik, u páru Martu žártová, to Martu pár. To je hymna šibeniční prací, to je hymna šibeniční prací. Takže první písničku, první polovinu končí písnička neděle, protože v neděli se Háruš Čápápi stěhuje do města. Rád bych teda uzavřel, že v první půli jsme zrekapitovali důvody, který Háruš Čápápi ho vedou k tomu, aby začal něco dělat. V druhé půli si pak vylíčíme prostředky, jaký k tomu používá. Nazdar. Nálada ze čtvrtého kruhu, Christian Morgenstern.
dvě ruce bílé, bílé tak, jak rubáš těho bílý. Ve čtvrtém kruhu se pěli ze snad, zatímco dřív se naopak dvou různých kapsách kryly. Nálada ze čtvrtého kruhu, nálada ze čtvrtého kruhu, nálada ze čtvrtého kruhu, nálada ze čtvrtého kruhu. Šili, cítili cizí těžký mrak, proto se tak jako pevný hák nám zájem zaklínili. Nám zájem se zaklínili, nám zájem se zaklínili, nám zájem se zaklínili, nám zájem. Navzájem. Takže první věc, kterou si Háru Šťávák uvědomil, je ta, že nemá cenu nikam spěchat, že mě člověku neuteče. Spěch. Lidi, za čím se pořád hodí, teď je všechno stejný, jako to bylo loni. Teď je všechno stejný, jako to bylo loni. Tak za čím ty lidi, za čím se pořád hodí. Zbytečnej směch, zbytečnej směch, zbytečnej směch. To patelo udá. Teď moje první pivo má pořád ještě pěnu. Moje první pivo má pořád ještě pěnu. Tak mi teda řekni, za čím se to ženu. Vytečnej zpěch, vytečnej zpěch, vytečnej zpěch. To vám celo udá. Ani já nevím, za čím se pořád ženu, teď moje první pivo má pořád ještě pěnu. Moje první pivo má pořád ještě pěnu, tak mi teda řekni, za čím se to ženu. Vytečnej směv, vytečnej směv, vytečnej směv, to patelo udá. To patelo udá. Thank you.
aby věděl, s čím začít, protože se hodlal proslavit samozřejmě v oblasti umění, tak sledoval současný jiný děje. Byl se kouknout třeba na neslavně slavný film Bonnie a Clyde o vexlácích. Jim Butler! Neučím se na veslák a to je prýma čo. Odvážně a hrdě vstoupím do tátovejch stop. Budou mě cizí řeči a znát valuty. Neučím se na veslák a to je na to ty. Ony, marky, franky, dolary, bony, marky, franky, borejky. I když tohle povolání má chvíli zjeru, bezvlád není kocerouka, umí potět slov. Bony, marky, franky, dolary, bony, marky, franky, barity. Však se o ně postarají, moci po světí. Neučím se na veslák a tak to musí bejt. Budu frajer, co se vydná, a ne nějakej špejt. Bony, marky, franky, dolary, bony, marky, franky, borety. Další věc je vždycky uvědomit si, odkud člověk přišel. Stánek! Kdyby výček piva, jenom jedna možnost, no to rekonk piva. Stánek, stánek, čona nebyla. Stánek, stánek, čona nebyla. Čo to byl tam sedí, na tvý pivní pase, normálnímu člověku, těží podobá se. John má kamarádu, vždycky plnej stánek, pijou jeho pivo, žerou jeho párek. Stánek, stánek, Johna nebyla. Stánek, stánek, Johna nebyla. Musíš mi poslechnout jeho blbý keci, napít piva se žly, se nakonec přeci. Je to ale furt lepší, než kdyby tam nebyl. Tehle světec piva, ukrutej John debil. Stánek, stánek, Johna nebyla. Stánek, stánek, Johna nebyla. Stánek! Další zásada, kterou musí mít zvláště neumětelský muzikant na paměti, je tvrdohlavost. Bez tvrdohlavosti nikam nedojdeš. Teď si to vemte, co 4 roky gala koncert, jako Spartakiáda skoro. Tak ještě jednou.
jednám, tak hned spaduje nohy, nohy, jako provazy. Neznám, tak hned poplete hlavu, hlavu, jako dotazy. Jo-ho. Nikdy není všechno jasný. Jo-ho. Vždycky je někde skolenka. Jo-ho. Nikdy není všechno jasný. Jo-ho. Tvrdohlavostí nejdál dojdeš. Neznám, tak nezastírá pohled jako naděje. Příležitost nás nedělá věce, ale zloděje. Jo-ho. Nikdy není všechno jasný. Jo-ho. Vždycky je někde z kolenka. Jo-ho. Nikdy není všechno jasný. Jo-ho. Tvrdá hlavostí nejdál dojdeš. Dojdeš. Další věc, která je velmi prospěšná a nutná, je parodie a takový to, když člověk někde vidí hodně velkou blbost, tak ji ukázat dál. V něčím takovým jsem se setkal v časopise Československý voják. Je to báseň, kterou bych si dovolil zarecitovat. Nocleh ve Frankfurtu. Zrovna když kvetly třešně, přišli jsme na nocleh. Přišli jsme unaveni ve Frankfurt na nocleh. Jste pěkně vyšňořeni, povídá hostinský. Do toho ti nic není, ty všivý hospodský. Raději nám nalej vína, pivo ať zapění. Nalej nám piva, vína a dones pečení. Kokrhá kohout v pípě. Mok teče ve čpánky. S tím pivem hned líp nám je. Chutná jak čuránky. Pak přišel na stůl zajíc. Byl samá petržel. Co se nám jen ten chcíplý zajíc v žaludku naležel. Konečně jsme na kutě vlezli, k bohu se modlíce. Sotva jsme tam však jen vlezli, žrali nás štěnice. To bylo ve Frankfurtu, v tom městě všech těch měst. Kdo protrpěl a zažil, ví, že to pravda jest. Vojna se na háru s čápápem taky silně odrazila, zvláště na jedný pětině z našeho pětijedinýho hrdinu, který seděl v base několik dní. Pochodcí nových vojáčků. Nevědí, to je vlastně Čeza, ale nebo bavé.
vaše skvělý, generály dobře velí, vojáci jsou vaše skvělý, generály dobře velí, drže hubu, drže to. Dále Háruš a Pápě reaguje na to, že ani rodinný život nemusí být vždycky jednoduchý. Basový umělec Vysací zámek číslo 3 zaspívá Výměnu. Já na tebe, ty na mě. A křičíme dnes a denně. Já na tebe, ty na mě. Útočíme nevybraně. Já na tebe, ty na mě. Vytahujem starý zbraně. Já na tebe, ty na mě. Co takhle? Výměna. Výměna! Co takhle? Výměna! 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 Kuceně. Já od tebe, ty ode mě. V noci si leháme ke stěně. Já od tebe, ty ode mě. Dva páry uplakanejch víček. Já od tebe, ty ode mě. Ztratili jsme k sobě klíček. Já od tebe, ty ode mě. Co takhle? Výměna, výměna, co takhle, výměna, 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 a nebo ne, radši jo. A nyní si počkáme na časové znamení, které ohlásí 20 hodin 34,5 minuty. Bemiše. Wasserstand im Bemiše fließe heute 7 Minuten. Vldava. 33,77 Kubikmeter pro Sekunde. Labe. 99,74 Kubikmeter pro Sekunde. Odra. 99,77 Kubikmeter pro Sekunde. Američan sedí ve vězení,
Lidi bojejí se vycházet pěšky, posetnění, samá vražda, samá krádež, fanatizovaná mládež. Italský vinaři prostě dávaj metyl do vína, který jsem naštěstí nikdy nepil. Ti, co vypijou cokoliv, dnes chodí jo bílý holy. Plastická nálož zabila malou holku, hlásí se k tomu pět extremistických spolků. Každej se tím vytahuje, koho ještě odkrádluje. Doufám, že rozumíte, i když nevěříte. Doufám, že rozumíte, i když nevěříte. Už mají svý zkušenosti, neposkvrněno tím přijde jenom k zlosti. Sexuální revoluce se zvrhlostí ruku v ruce. Informační systémy už běhají skvěle, kdo chce, může ti vidět až do postele. Červená kontrolka svítí na mocenský zneužití. Aplikace Psychofarma silně stoupá, marně si na tím úvodník novin zoufá. Na polích roste mariana, abstinentie bílá vrána. Doufám, že rozumíte, i když nevěříte. Doufám, že rozumíte, i když nevěříte. Se dožívají nízkýho věku, řidiči se hrubě dožadujou vděku. Svezení bez znásilnění, to už dneska skoro není. Učňovských předicích šikanujou chlapce, starší dělá mladšímu, co se mu zachce. Přenáší se to do armády, nabývá to větší grády. Znovu došlo k úniku toxických látek, vznikla panika ve vládě, nastal zmatek. Ministři si mění křesla, pravice je zasu vesla. Doufám, že rozumíte, i když nevěříte. Doufám, že rozumíte, i když nevěříte. Každej pět minut umírá hlady dítě, nech se vykleštit a ještě odmění tě. Dochází troje energie, 12. hodina pije. Země mění se ve velkou popelnici, atomový zbraně lítí.
vítaj na družici. Děti bývají nezvedený, rodiče jsou rozvedený. Moderní umění ocitá se v krizi, tradiční hodnoty se tačivná mizí. Rostou případy provokace, zostřuje se situace. Doufám, že rozumíte, i když nevěříte. Doufám, že rozumíte, i když nevěříte. Doufám, že rozumíte, i když nevěříte. Doufám, že rozumíte, i když. Další písnička má název OPBH, což neznamená nic jiného než OPBH. OPBH netuší, že bydlím v jeho bytě. Až to jednou zjistí, to tak moc těhuju se, bejtě! Ha! OPBH! Ha! OPBH! Vyklidenej kvartýru těch je po Praze dosti. Bydlením si nedělávám veliký starosti. Ha! OPBH! Ha! OPBH! Žádný nájem neplatím a v kartotéce nejsem. Je to věčný stěhování, je mi krutým trestem. Aha, zlatá Praha. Aha, zlatá Praha. Aha, zlatá Praha. Aha, zlatá Praha. Končí příběh Hárošťa a Pápyho, a protože jsme vás nalákali na gala koncert, kde bylo v podtitulku napsáno The Best of Padlock Band, tak dvě staré písničky. První, Christian Morgenstern a Veliké Lalula. Kotožer, dusty, dusty, kra, la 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 la. Vedle rádcí do jádra, tesku ze spěky, lapa dra prive šádra, klocko pecili, la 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 la. We'll be right back.
ty to jsou tvoci tak doufá. Klaso, klaso, klor! Lalo, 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 Lula. Lula, lula, lula. A na hlavním pořadateli, jakou písničku si zvolí teď? Takže druhý pokračování o Hláduště a Pápy končí tím, že ani po všech útrapách neztratil takovou jakousi víru v něco. Hluk vám dnes vytvářeli Vysací zámek 1 až 5. Hluk zesiloval Vláďa Vodička, scénu vytvořil akademický architekt Zdeněk Manina s pomocníky. Chorál. Thank you.
tady stojí to krávní přeboje. Jen někdo proč moc složí, věčný díky bude. Plaze každému, kdo na pravdě sejde. Končí koncert skupiny Vysací zámek. Nepřátel se nelekejte, na množství nehleďte, pána svého v srdci mějte, s tím bojujte a před nepřáteli neutíkejte. Zahrajeme písničku, která málem měla, jak už jsem někde říkal, refrén. Tak tu teď mlčky sedím, stydne mi káva a myslím si, že si kráva. Choďme. Sedím sedmkrát týdně v hospodě u piva a naivně doufám, že se vám nedívám. Ty se bavíš jinde, cizí posteli, někdy mě to bolí, pak už nebolí. Tak tu teď mečky sedím, počít důl. Ty si myslíš, že jsem vol? Vyškrtanou zirkou, prosím po milost, když tě vidím nahou, popadám. Věnou tvoje oči na mě koukají, ty je cudně klopíš, po ně se nedají. Tak to teď mečku se mě točí kdů. Ty si myslíš, že jsem vol? Za mý maličkosti snažíš se mi dát a ty velký věci si mi troufáš upírat. Ty křivě se bojíš, čekej na řezbí, život s tebou pro mě byl jen neštěstí. Tak to teď, mečky teď, mečky tu. Ty si myslíš, že jsem vol? Thank you.
to teď, tačky za ně patří kol, teď se myslí, že jsem vol. Ještě poslední nemilá zpráva pro ty, kdo se snad chystali na Opatov. Vyhověli jsme postupně dvěma přáním. Napřed se muselo vyhovět přání kulturní inspektorky, že koncert nebude nikde plakátován. V důsledku toho se kulturní středisko Opatov zase domnívalo, že nepřijde dostatek lidí, takže my jsme vyhověli jim, že tam teda hrát nebudem. Snad až někdy na podzim. Tak, nashledanou. Jo, vzpomněl jsem si na další smutnou zprávu. Na Rockfestu byl k vidění velký plakát v Lochotíně 21. května. Bude festival, tak ten taky nebude. Je to škoda, protože my jsme se tam chystali. Je to takovej velký amfiteátr, koná se tam portáž, jo. Měli jsme dokonce připravenou i písničku, kterou by tamnější publikum určitě bralo. Jsme přesvědčení, že vy vemete taky. Let's go, you know?
to smutný konec, co bys měl dělat. Ahu, ahu, ahu. Tak obtělo ty bedy, ať pak to nečeká. Jsou dlouhý skoři do nebe, až těká daleká. Do nebeskýho páru já tu to v krku má. Tak obtělo ty bedy, ať na cestu se dá. Kopneš do tý, jak je to dál, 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 jak je to dál. Vy jste nás docela zklamali, to obecenstvo v Lochotíně by to dál umělo určitě. Dobrou noc a shledanou.